Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych začal po přestávce a prezentoval vám tady výsledky ze studie zahraniční komparace, kterou jsme udělali pro Ministerstvo zdravotnictví v rámci reformy psychiatrické péče. My jsme komparovali systémy psychiatrické péče v Evropě a komparovali jsme jednak jednotlivé komponenty péče a jednak celkově systémy dohromady. Obojí vám tady budu prezentovat, ale dřív, než přejdu k výsledkům, tak mi dovolte jenom zmínit důležitou věc, že reforma psychiatrie není čistě jenom o naplňování jakýchsi humanitních ideálů a kvality života pacientů, ale že zatím jsou také konkrétní varující epidemiologické údaje, které dokládají, že některým z duševních onemocnění trpí v Evropě přibližně třetina populace. Náklady jsou enormně vysoké, přibližně 460 miliard euro, vyjádřeno v počtu let žitých a ztracených díky onemocnění. Duševní nemoci zhruba třetina ze všech dali za všechna onemocnění dohromady. To jsou varující epidemiologické údaje, které samozřejmě jsou tím výraznější, když si je potom srovnáme s demografickými trendy, které můžeme očekávat v nadcházejících letech v Evropě. Ta enormní zátěž způsobovaná duševními onemocněními byla příčinou, proč vznikly různé reporty od Světové zdravotnické organizace. Ty dokumenty strategické všichni znáte. Poslední a důležitý, o kterém možná zatím nevíte, protože je publikovaný teprve jeho draft, tak je nový akční plán duševního zdraví pro Evropu, který bude oficiálně publikován letos. Nyní mi dovolte přistoupit ke komponentům systému péče o duševní zdraví. Čistě prolítnu rychle, jenom abyste věděli, co jsme komparovali. Matrix služeb reflektuje samozřejmě multidimenzionalitu potřeb osob s duševním onemocněním. Nebudu se tady o tom dlouho rozprávět, protože to všichni dobře znáte. Do těch komponentů systému péče o duševní zdraví samozřejmě patří financování, patří tam vzdělávání, patří tam výzkum, prevence a legislativa. Tyto komponenty my jsme komparovali v evropských zemích a zde už přejdu k některým výsledkům. Podíváme se, protože komparovat služby je velmi těžké, protože každý ten stát vykazuje ty služby trošku jinak, tak musíme zde být trošku obezřetní. Můžeme komparovat jenom ty služby, kde jsou čísla naprosto jasné, nebo přistoupit potom k sofistikovaným metodám, které nám umožní zkomparovat ty systémy dohromady. Takže k těm službám jenom si všimněte, že v České republice přes 500 lůžek na jednu psychiatrickou léčebnu daleko přesahuje průměr lůžek na jednu psychiatrickou léčebnu ve všech evropských zemích, zpravidla dvojnásobně. Podíváme-li se na financování, Česká republika na samém chvostu všech zemí Evropské unie. Toto jsou nové země, tam v podstatě nižší skóre má jenom Bulharsko. Ta tmavě modrá barva udává počet dolarů na jednoho obyvatele investovaných do zdravotnictví. Tam se v podstatě můžeme srovnávat s těmi ostatními zeměmi. I se můžeme srovnávat s podílem z HDP, který jde na zdravotnictví, to je ta světle modrá barva, ale alarmující je ta oranžová barva, která udává, kolik peněz potom jde z toho HDP investovaného do zdravotnictví na duševní zdraví. Podle údajů Světové zdravotnické organizace k roku 2011 v České republice 2,91%. Hůře na tom už jenom Bulharsko. Když se podíváme na staré země Evropské unie, tak musíme trošku snížit měřítko, protože by se nám to tam nevešlo do toho předchozího grafu, z čehož jasně vyplývá, že tyto staré země jsou daleko vepředu a daleko více peněz investují do duševního zdraví. Když se podíváme na ostatní komponenty systému péče o duševní zdraví, tak vzdělávání, tam vidíme nedostatky v celé Evropě. Prostě systémy vzdělávání nereflektují tu zátěž, kterou duševní onemocnění způsobují. A u nás a v zemích bývalého
vlivu sovětského bloku, samozřejmě problémy zvláště v oblasti sociální, reflektováno i ve výzkumu, kde v biologické psychiatrii Česká republika nebo bývalé Československo si udrželo velmi dobrou úroveň srovnatelnou s ostatními zeměmi Evropské unie, ale opět v sociální oblasti značný nedostatek daný 40letou absencí sociologie, sociální práce, sociální psychiatrie. Co se týče prevence, tak Česko opět značně zaostává se zeměmi západní Evropy. A co se týče legislativy, tak pouze v Česku, Maďarsku a Bulharsku neexistuje specifická legislativa, která by pokrývala oblast duševního zdraví. Podíváme se teď na sofistikovanou metodu, která umožňuje komparovat celé systémy psychiatrické péče. Tato metoda byla vyvinutá skupinou Quet Group, původně sloužila pro predikci vývoje vztahů mezi posádkou kosmických letů a byla vyvinuta v rámci projektu Evropské vesmírné agentury. Tato metoda umožňuje zkoumat vztahy v komplexních systémech, jakým je například systém péče o duševní zdraví. A umožňuje nám unikátní zpracování a vizualizaci dat a ty výsledky připomínají takové 3D mapy, na kterých je zakódován vztahový rámec a jedna proměnná, která udává výšku, to uvidíte za chviličku. Ještě než přistoupím k té mapě, tak chci říct, že většina dat, kterou jsme použili pro tuto metodu, pochází od Světové zdravotnické organizace a také od pracovní skupiny pro ekonomiku duševního zdraví, která byla ustanovena Evropskou komisí. A data o HDP jsme převzali od Světové banky. Budu prezentovat celkem 2 sociomapy. První se věnuje kontextuálnímu postavení psychiatrické péče v České republice v parametru dostupnosti extramodálních forem péče. A v té první vrstvě, která určuje ten vztahový rámec, jsou zakódovány data o dostupnosti komunitních služeb, rehabilitační služby, krizové služby a tak dále. A druhá vrstva je určená HDP na jednoho obyvatele a ta je vyznačena barvou a výškou v terénu. Když tato data všechna zakódujeme do těch sociomap, tak nám vyjde zhruba takovýhle obrázek. Zde vidíte jednotlivé evropské země. Úplně nahoře vidíte země západní Evropy, které k sobě mají blízko právě parametry extramodální péče. Jinými slovy, ty země, které jsou si blízko, tak mají podobný systém péče. A ty země, které jsou vysoko a mají červenou a zelenou barvu, tak mají vysoké HDP. Česká republika, jak vidíte, úplně na chvostu ve společnosti zemí, jako je Bulharsko, Rumunsko, Litva, ale i Gruzie a Azerbajdžán. A ostatní země, jako třeba Estonsko s podobným HDP, daleko blíže k Belgii, Španělsku, Norsku. Když se podíváme na druhou sociomapu, která představuje celkovou analýzu, kam jsme kromě údajů zmíněných v předchozí sociomapě doplnili i údaje, které se týkají ekonomiky duševního zdraví. Jsou tam procenta výdajů na duševní zdraví z výdajů na zdravotnictví a jsou tam doplněné také údaje o péči v psychiatrických léčebnách a psychiatrických odděleních nemocnic. Druhá vrstva, která bude znázorněna zase barvou a výškou terénu, je opět o HDP na jednoho obyvatele. Když se podíváme na výsledek, Česká republika opět ve společnosti zemí jako Litva, Lotyšsko, Bulharsko daleko podle HDP zaostává za zeměmi, kam by měla patřit, to znamená někam k Itálii, Belgii, Estonsku, Španělsku. Samozřejmě se nemůžeme asi srovnávat se zeměmi, jako je Lucembursko nebo Spojené království, ale měli bychom určitě aspirovat na to, abychom se posunuli směrem nahoru k zemím západní Evropy. Co z těchto sociomap vyplývá, je, že vnitřní uspořádání psychiatrické péče v České republice je nejpodobnější svým uspořádáním některým zemím bývalého Sovětského svazu a Balkánu. Od těchto zemí se však značně lišíme ve výšce hrubého domácího produktu na obyvatele.
A v tomto klubu zemí, ve kterém se nacházíme, je jednotícím prvkem nízký podíl psychiatrie na celkových zdravotnických výdajích a koncentrace péče v psychiatrických léčebnách a nedostatečně rozvinutá komunitní péče. A tato skupina států disponuje systémy psychiatrické péče, které jsou z posuzovaných zemí ve vztahu ke klubu vyspělých zemí Evropy úplně nejvzdálenější. To jste viděli zřetelně na těch sociomapách. Co z toho vyplývá do diskuze? Myslím, že ten směr vývoje systému péče o duševní zdraví je zakotvený zcela jednoznačně v těch mezinárodních dokumentech, ke kterým se Česká republika hlásí, a je tudíž jen těžko zpochybnitelný. Co je otázkou v souvislosti s reformou psychiatrické péče, je jednak, jak předejít nežádoucím vedlejším účinkům transformace, o těch už tady byla trochu řeč. Jsou označované pojmy jako transinstitucionalizace, respektive reinstitucionalizace. A druhou otázkou pak samozřejmě je, jak transformovat systém péče o duševní zdraví co nejefektivněji. Naše doporučení, která vyplývají z těchto analýz, referují k tomu, co jsme zjistili, a k tomu, co se tak děje v souvislosti s reformou psychiatrické péče u nás. Myslíme si, že by bylo záhodno zpracovat analýzu zahraničních zkušeností, které se týkají problematiky reinstitucionalizace a deinstitucionalizace. Jak už bylo řečeno tady několikrát, je to velmi citlivé téma, je to mediálně chytlavé téma. Setkáváme se s tím, že údaje o tom byly několikrát záměrně dezinterpretovány v této souvislosti. Dále doporučujeme zpracovat analýzu s cílem identifikovat opatření, intervence, programy a služby, pro jejichž efektivitu a cost-efektivitu existuje v mezinárodním výzkumu průkazná evidence, tak abychom implementovali opravdu jenom to nejlepší, co se v Evropě vyskytuje. A na základě této analýzy a na základě českých zkušeností vytvořit jakýsi matrix opatření, intervencí, programů a služeb, který by reforma adaptovala a který by prosazovala, který by se vytvořil. Tento implementovaný matrix je pak samozřejmě potřeba kontinuálně vyhodnocovat a modifikovat podle zjištění, ke kterým se v rámci výzkumu dojde. Tak děkuji za pozornost.